Kravařích proběhlo 27. setkání zastupitelstva města Kravaře. Výjimečnost tohoto setkání byla díky přítomnosti pravidelných dárců krve. Je to krásné, protože i v této chvíli bylo vidět, že u nás lidé mají chuť ještě darovat krev, což je to důležité a že jsou zdraví. Mezi zúčastněnými byli také takoví, kteří krev darovali již 160krát. Získal zlatou medaili. Si myslím, že i toto je pro Kravaře velkým úspěchem. Je to pan Pavlík, který se zúčastnil tady tohoto našeho zasedání. A jsem všem poděkoval osobně, taktéž i jménem celého zastupitelstva. Zastupitelé přijali tyto naše oceněné. Představitelé města, konkrétně místostarosta a starosta, osobně předali dárcům pamětní list a také věcné dary. Byli jsme potěšeni tím, že jim můžeme předat pozornosti města, propagační materiály a taktéž finanční dary formou příspěvku. Zároveň tito dárci obdrželi permanentku do akvaparku v hodnotě 2060 korun. Závěr patří mistrům, a to pana Huberta Pavlíka za 160 milů. Je třeba znovu poděkovat těmto lidem, těmto občanům, spoluobčanům a ať je více takovýchto vstřícných lidí, protože je vidět, že ta krev, kterou darujou, je potřebná. Sám jsem se setkal s tím, kdy mi volali z nemocnice, zdali bych nedaroval krev. Víme, kolik máme skupin, víme, kolik máme RH faktorů a víme i to, kolik ji potřebujeme a kdo co potřebuje. Proto děkuji všem a jen ať více takovýchto dárců a takovýchto skvělých lidí. Po vyjádření všech slovdíků pokračovala dále diskuze k vytyčeným bodům programu. Z Kravař Markéta Jeníková. 21 a z toho vyplývá.